Rytichy. A měl se překvapit Rytichy rychlou střelou. Především vyhlížel úplně jiným směrem a konec vypálil. A Tener zapomněl za sebou míček 3 proti 2. Fojta. Fridrich může střílet gól! Milan Fridrich čas 21:54. Viděli jsme oprávněnou radost Milana Fridricha i českých fanoušků. Toto je samozřejmě vynikající moment a kluci to přečíslení zvládli výborně. Takhle často, nebo takovéhle pozici jsme na šampionátu často neviděli. Jenom dobře, uvidíme, jak si Fojta s tím mazácky poradil. Fridrich brzdil ten svůj pohyb, takže uvidíme chybu Antenera na půlce. Fojta u míčku, Fridrich si počkal a Gerber neměl žádnou šanci pro zásahu vlastně. On nejenom, že měl špatný výhled, ale samozřejmě bylo to z velké rychlosti a zblízka z hrany brankoviště navíc tečované. Teď jsme si mohli prohlédnout. Šestý gól českého kapitána na turnaji. Darčar. Jakubek. Celkem 11 českých hráčů vlastní nějakou medaili, buď v mistrovství světa mužů, anebo z juniorských šampionátů v roce 2003 a 2007. Rozhodně tady v mužstvu nechybějí vítězné typy. Antener. Rytich zasáhl a gól Simona Štukyho. Pohotový střelec. Tiger Slangnau se po 11. na turnaji uplatňuje. To je škoda. Já si myslím, že to bylo způsobeno tím, že to střídání bylo strašně moc dlouhé. Druhá lajna tam zůstala dlouho. Přestože měla míček pod kontrolou, tak se nevystřídala. A viděli jsme tam Jakubka, který byl strojen a na polovině ztratil míček a Švýcaři z takového nemastného, neslaného breaku se dostali se štěstím k míčku. Zde už to vidíme po té ztrátě míčku a tady byla třeba Rytich výborně zasáhl a bohužel na tu drážku se už nešlo reagovat. Velká škoda. A Čechům znovu působí problémy tenhle střelec. Muž, který rozhodl prodloužení utkání o bronz před 2 roky v Praze. Brankou v čase 69:02. A my už vidíme na naší střídačce netrpělivě postává třetí lajnou, že trenér Vranský chtěl samozřejmě, aby na tuto lajnu hrála ta třetí, ale teď bylo vidět, že se nám to nepodařilo. A dobrá práce Jakubka, který zastavil přihrávku Kristofa, nebo přesně řečeno na Kristofa Hofbauera, Garčár. Matias Hofbauer. A to ještě uklouzl, jinak ta situace mohla vypadat mnohem nebezpečněji. Kristof Hofbauer. Přihrávka na Matiase a gól Švýcarska. Čas 27:28. Češi nestihli nasadit speciální obranu třetí formace a Hofbauerovi to trestají. Je to velká škoda, jenom je vidět, co tato švýcarská pětka dokáže. Oni to sehráli úplně báječně. My jsme tam měli sérii několika takových menších chyb. Nebylo to důrazné, hráli jsme hodně od sebe a to samozřejmě takovým borcům vyhovuje. Teď se podívejte ještě jednou. Neskonsolidovaná obrana vlastně, míček napříč a tam bylo asi nedotažené bránění Tomášíka, který už tam dobíhal, který měl přijít pomoci ještě. Vidíte sami, že Matias Hofbauer zbíhal z jeho pozice vlastně. Česká přesilovka trochu upadla v posledních dvou utkáních. Se národní tým ani jednou neprosadil ze 6 možností. 4 proti Estonsku, 2 proti Finsku. Naposled zafungovala spolupráce mezi Richtrem a Zálesným proti Norsku. A tihle dva jsou teď znovu na hřišti. Garčar a gól! Vyrovnávací trefa! A Milan Garčar vyvolává radost českých fanoušků. Velmi rychle zhodnocená přesilovka za 11 sekund, to je dobře. To určitě Milan trefil, já bych řekl skoro svůj oblíbený růžek, protože přesně do místa téhleté branky už jsme ho viděli skórovat. A rádi se na ten moment podíváme ještě jednou. Garčarův pátý gol na turnaji z pozice obránce umí podpořit útok, umí se vytáhnout. Tak vidíme ještě jednou, křižná sehrávka. Gary to trefil výborně z první. Vidíme, sehrával znovu Aleš Zálesný. Přesně do tohoto místa Gary skóroval před 2 zápasy a zde vidíte, že běží k tomu velkému kotli tedy českých fanoušků. Prous. Sladký. Sladký to udělal výborně. Jelínek. Teď už bychom se zase potřebovali vystřídat, protože to střídání bylo poměrně dlouhé. Už také vidíme Zálesného, který určitě podrží a nechá, aby ho doplnili kolegové. Tomášík,
Ještě zůstává na hřišti Chrápek a gól! Tomáš Chrápek, parádní střela. Čas 33:37. Tak ještě Zálesný pokračoval v té akci. Viděli jsme po ose Zálesný, Tomáši Chrápek, velice povedenou střelu Chrápka. A švýcarský golman teď asi trošičku chyboval, byla to parádní trefa, ale každopádně. Vidíte skvělou bilanci na obránce, Aleš Chrápek 5+2 na šampionátu. A přesně tak Zálesný, Tomášík při strčení Chrápkovi a jeho obávaná střela, ale ta letěla. Přesně do horního růžku branky, ještě jednou se budeme odpojovat z tohoto úhledu. Podívejte se, krásně trefeno, vidíme, že tam Kristof Hofbauer odslonil Gerberovi brance, takže švýcarský golman v tom je trošičku nevinně. Chybná rozehrávka Ostranský a znovu 3-2 Zálesný, tyčka! A ještě je tam Jindřišák, doklepne balonek, ne! Kde je míček? Zálesný! A Zálesného další střela, ještě Jindřišák, kde je balonek, znovu není za brankovou čarou, to je neuvěřitelné, co se teď dělo. Bude nájezd, ale no. Myslím, že rozhodčí signalizoval jednoznačně, bylo tam hra švýcarských obránců v brankovišti, teď to tam Zálesného řada rozjela vynikajícím způsobem a po právu si teď plácnul, i když odcházeli na střídačku, podívejme se ještě jednou. Střela Zálesný, to byla tyčka, na kterou vlastně to bylo vytlačeno Gerberem a teď vidíme ta práce Jindřišáka a zde jsme mohli vidět vlastně ta hra na brankovišti švýcarského obránce, je to zcela jednoznačné z tohoto pohledu a na horní části obrazovky vidíme to jednoznačné trestné střílení, jednoznačné gesto rozhodčího. Ale Zálesný v rozhovoru s Tomášem Chrápkem a nakonec Chrápek vykoná tenhle trest za prohřešek švýcarského obránce. Češi se na střídačce objímají ve stylu Nagana. Chrápek proti Gerbrovi za stavu 3-2. Důležitý moment. Chrápek proměnil v rozstřelu proti Estonsku. A tentokrát taky Tomáš Chrápek jeho druhého utkání. To je skvělé. Čas 39:16. Viděli jsme třetí proměněné trestné střílení v podání Chrápka na tomto šampionátu a ukazuje svou extra třídu, svoje nervy v první řadě, protože skoroval jak v tom klíčovém rozstřelu proti Estonsku, ano. Tak teď v takhle důležitý moment, minutu před koncem druhé třetiny, podívejte se ještě jednou. Zcela kontrolovaně viděl, že vlastně tam po tom náznaku zůstala přesně mezi rukou a nohou. Krásně. Kulinka. Úplně jednoznačně proměněno, opravdu velice pěkně. Moment. Tak my každopádně vidíme změnu na švýcarské straně, vidíme, že Švýcaři budou pokračovat jenom na 2 pětky zřejmě. Ano, Adrian Zimmermann vedle Štukyho a Antenera a v obraně Wisley a spolu s ním Renato Schneider. Antener. Štuky a Rittich teď vůbec nevěděl, on se potýkal s jiným problémem, ale teď Friedrich a tady je úplně volný Richter, go! Martin Richter, čas 40:58. To je klíčový moment, typická akce, Friedrich jednou rukou podíval se a teď si myslím, že švýcarská obrana zaspala, špatně se zorientovala, je vynikající, že se nám povedlo přečíslení vyřešit takovýmhle způsobem, protože pro Švýcary to musí být samozřejmě obrovský otřes. Richter se prosadil pouze v utkání proti Japonsku na tomhle šampionátu. Teď se můžeme vidět ještě jednou, Garčar vyhazuje, Richter jenom jednou rukou, Friedrich jenom jednou rukou, ale on Richter v podstatě také, protože už neměl moc místa, tu se hráč dostal hodně dopředu, teď se můžeme podívat a lehce proti vyběhnušímu golmanovi přehodil, dělal to úplně parádně. Chrápek. Zálesný. Vrací Chrápkovi a tady úplně volný Martin Ostranský, gól! Čas 45:00 a český tým nahání Martina Ostranského, který se samozřejmě chce radovat s českými fanoušky. To je senzace, 6-2. Tak to byla vynikající souhra, první pětky. Je vidět, že to naše sebevědomí je nahoře a hrajeme ve velkém stylu.
Čekáme v obraně na chyby Švýcarů. Jak jsem řekl, již hrají dezorganizovaně, hodně otevřeně, snaží se podčekovat a samozřejmě do té otevřené, demoralizované i obrany švýcarské se hraje dobře. Tam byla krásná akce po se Zálesný. Zde to vidíme, Zálesný, Chrápek naznačuje střelu a dává úplně volnému Ostranskému. Pro něj samozřejmě jednoduchá práce. Ještě jednou se dívejte, Zálesný, Chrápek, Ostranský, Skalík. Matias Hofbauer. A přece jenom gól po střele Matiase Hofbauera. Balónek tancoval po ramenou a zádech Davida Rittycha, ale nakonec zapadl za brankovou čáru. Čas 51:06. Tak Rittych dokázal reagovat na tu střelu Matiase Hofbauera, která byla výborná, byla z bezprostřední blízkosti. Bohužel nestihl vyrazit nad branku. Zde se můžeme podívat na tu situaci. Matias Hofbauer si narazil se svým bratrem a bohužel tady jsme byli trošičku nedůslední. Vidíme Sladkého, který zpytuje svědomí. Rittych asi s tou střelou už nemohl víc dělat. Zde to vidíme trošičku nešťastně, když tam zkoušel takový haškovský zákrok už za osou těla. Zde se můžeme podívat. Bohužel. Skalík. Jelínek. Sladký. Prus. Tomašík. Tomašíková akce je stále. Milan Tomašík, gól! Parádní akce Milana Tomašíka. Čas 54:47. Tohle je přesně situace pro Tomašíka. Takhle ho známe z České ligy, kdy on se dokáže prosadit proti dvou třem hráčům. Má vynikající techniku hole. Zatím na šampionátu ji tady neprodal, ale teď vlastně v jeden z nejdůležitějších momentů se prosadil klasicky svým typickým způsobem. Uvidíme to ještě jednou zpomaleně. Podívejte se ještě jednou. Dlouhý pás, Milan Tomašík naznačil a z otočky zcela jednoduše. Golman Gerber to měl velice složité, protože ta obrana ze strany Vixela nebyla vůbec důrazná. Vidíte, Tomašík to uvedl pravolně, to udělal. Tomašíkův pátý gol na turnaji a celkově 12. bod. Boduje pravidelně v zápasech mistrovství světa. Markus Gerber, balonek se odrazil od Rittycha, možná od bránícího hráče. Ještě Rittych, Jakubek, Štuky. Nepřehledná situace. Štuky, Vojta se snaží rozrušit tuhle rozehrávku. Dobře, Richter, střela do prázdné branky, gól! Martin Richter, čas 57:18. Tak už sledujeme asi vítěznou radost českého týmu, tak jak jsem říkal již předtím, i české fanoušky. Martin Richter se probudil v pravý čas, my jsme ho neviděli moc ve střeleckých příležitostech. Dneska střelil dva klíčové góly, je to paráda. Podívejte se, s jakou jistotou poziční hra zachytil. A ono to není úplně jednoduché, těch 10 metrů za polovinou hřiště, kde byl, trefit takhle suverénně, ale naši hráči si věří. Já si myslím, že hráči už si užijou ty poslední dvě minuty, ať už to budou takovéhle momenty. Není moc českých florbalistů, kteří měli tu příležitost se pohybovat po hřišti za takového krásného stavu, kdy už jim v podstatě visí na krku medaile. Tomašík a Švýcaři znovu v šesti. Jsou nezmaři, pořád nevzdávají svou šanci. A je to velmi sympatické a opravdu ve florbalu se může přihodit téměř cokoliv. Antener. Matias Hofbauer, Štuky! A Adrian Zimmermann netrefil. A zcela Sladkého putuje do prázdné branky, gól! Devátý český zásah! Schválně jsem sledoval, Švýcaři nevrátili Gerbera do branky, Sladký si toho všiml a to už je definitivní pojistka na české vítězství. Tak teď tu rozehrávku vyřešil Sladký mazácky, využil toho, že v podstatě zde podavači míčů hazují rychle míčky na plochu, Švýcaři ještě nestihli se ani konsolidovat, mysleli, že půjdeme vystřídat. A Sladký, bez ohledu na tu situaci, vidíte, jak se dobře baví, využil a opět přes celé hřiště gól, vůbec nic jednoduchého. Běží poslední minuta, třetí třetiny. Vojta, Jakubek a ještě volný Friedrich, kterému překazil gól Schneider.
No tak desítka by byla určitě famózní v zápase o medaily Švýcarům. Bylo by to velice dobrá kosmetická úprava výsledku. Zřejmě už to nedokážeme. Antener, Matias Hofbauer. Ostřanský, ještě Zálesný. Jendrišák, na druhé straně úplně volný Zálesný. Ale už mu moc nemusí vadit. Česká lavička skáče, všichni hráči, trenéři, členové realizačního týmu se drží za ramena. Češi se revančují za smutné prohry proti Švýcarům v zápasech o bronz. Třikrát to nevyšlo, ale na počtvrté ano, ještě Zálesný. Poslední sekundy zápasu. Česká radost může pomalu propuknout. Cililililink českému florbalu cinká bronzová medaile. Druhá na mužském světovém šampionátu v historii. Před 6 lety Tomáš Trnavský zvedal trofej určenou pro stříbrný tým a teď Milan Fridrich pro bronzový. Sledujeme bronzové mužstvo z 8. mistrovství světa ve florbalu. Český tým, který si užívá teď přízeň médií, protože to bylo to, s čím se také tým vyrovnává. Tady na šampionátu bylo nějakých 25 českých novinářů. Ten zájem byl velice podobný jako na minulém domácí mistrovství světa, zejména pro mladé hráče. Samozřejmě je to nezvyklá situace, je to velký nápor. A zde vidíme poděkování českým fanouškům, kterých do Helsinek skutečně přijelo velmi mnoho. Ano, vidíte ten kotel, který obsahuje možná až 150 hlav. A pozdrav českým fanouškům, mezi kterými sedí florbalové osobnosti, trenéři, fanoušci, sponzoři, partnerky hráčů, prostě všichni, kteří chtěli být přítomni možnému historickému okamžiku. Český tým získává bronzové medaile.